Zdravím vás u nového videa, jsme zase ve Finsku, tentokrát na turnaji Sierra Warrior Challenge a dneska tady se mnou bude Ondra Mazoch. Čau Ondro, Čau, jak Kubo. to jde? Dobrá, Jak se ti tady zatím líbí? hřiště je super, Tak fakt fakt. jako moc pěkná. Tak paráda, my si dáme další video ze série Perfektní kolo, myslíš si, že se nám to dneska povede? Bude to těžké, ale snad jo. Snad jo, tak jdem na to. Jdem na to. Začínáme hned na jamce číslo 1, je to nejtěžší jamka na hřišti, par 4, 286 metrů z kopce proti jezeru, většinou tady je silný protivítr, oubičko vlevo i vpravo. Myslím si, že to birdie tady bude jako fakt hodně těžký i v tomhle formátu doubles best shot. Sedni. Kubovi se ten hod celkem povedl, tak já to zkusím prostě poslat, co nejdál dokážu. OK. To není vůbec špatný. Já jsem slyšel, že Ondra Mazoch neháže daleko, jako. To mně nepřipadá, jako že by neházel moc daleko. Hezky. Dík. Ondra mě tady přehazuje hned na první jamce. OK. 135, takže si hodil nějakých 150 z kopce. To není Ne, docela. špatný. Tak běž potom. Co hážeš? Hážu Halo 10. Hezky. Celkem no. Možná i to nebylo vůbec špatné. Nemusím házet ani vůbec, jako co to je tady. OK. Vy se to mám snažit jako dát do koše. Mhm. No, Skip? skipem. Uj. Uj. No. Tak skončil jsem na nějakých 7 metrech, hod se mi dost povedl, že si to teď tak jenom za Marko a jdu zkusit dát celou birdie. Hezky. Myslím si, že v turnaji tady Určitě potom nepůjdu, jako, ale určitě potom ani jeden z nás nepoje v turnaji a myslím si, že v turnaji tady nebude víc než 10 birdie za celý no, ještě když turnaj. bude foukat, tak Ondro, my jsme se vlastně ani před tímhle týdnem jako Neviděli, neznali, no. nikdy jsme se neviděli. A určitě jako v Česku je hodně lidí, co tě zná, ale taky budou nějaký lidi, co tě neznají. Tak myslíš si, že bys se mohl jako nějak rychle představit? Odkud seš, kolik ti je, jak dlouho hraješ disc golf? no tak jsem Ondra. Jsem z Frenštátu a je mi 16 let. No. OK. Jak dlouho hraješ disc golf? Hraju necelé 4 roky asi, takže Ok. fakt chvilku. To je chvilku, no. A kam bys to chtěl jednou dotáhnout? To vůbec nevím. Zatím chci hrát jako tak, ať mě to baví. Tady to mě baví neskutečně, takže uvidíme. Tak to je ideální, tak budu držet palce. Dík. Jsme na MC číslo 3, má 114 metrů, 3 pár. Takový, měl by to být jednoduchý hyzer, je tam jenom jeden strom v cestě, OB všude kolem. Hraju FD3, uvidíme, jak se to povede. Fate? Vypadá dobře. A akorát je tam písek, takže Je tam písek na greenu, takže to moc Neskipuje to. neskipuje. Ale furt v pohodě. v pohodě. Já taky hážu FD3 od Westsideu, a.k.a. Achty. Neskipuje. No, Bude teď to blíž trošku asi. skiplo, ale snad to bude safe. Kuba to hodil na nějakých 8-7 metrů, Ondro, hlavně nebuď nervózní, takže nedívej se za koš, jo. nesmíme nic Ať ti to moc rozhodit. znervózní. Tak. Dobrá. Hezky. Začíná to dobře, to perfektní kolo. Pěkně. Tak Ondro, mě zajímá, hraješ ještě nějaký jiný sporty, nebo dělal jsi už nějaký jiný sporty? Tak no, jako hodně jsem toho vystřídal. Třeba volejbal jsem hrál dlouho, na běžkách v zimě. Dost. Já jsem slyšel něco, že jsi byl i na nějaký olympiádě dětí a mládeže, je to Byl pravda? jsem, je to tak. A v jaký disciplíně? No právě v běhu na lyžích. A hustý. A jak se ti dařilo? Vůbec. Jako, Vůbec. já jsem se tam dostal tak jako trochu náhodou, takže
jsem to měl spíš jenom taky zážitek. Jasný. A myslíš si, že tyhle ty další věci, které jsi dělal před disc golfem, ti pomohly být jako úspěšnější v disc golfu? Jako ten volejbal si myslím, že dost pomohl, jako s nějakým švihem nebo něco takového. Asi tak. Jo, tak to je super. Takže zatím jsme -2 po 2 jamkách, což je dobrý znamení, protože jednička byla jedna z fakt jako z těch nejtěžších jamek. Jsme na jamce 4, je to 3-par, je to taky jedna z nejnebezpečnějších jamek. Spousta lidí tady poje určitě jako nějaký safe play a snažit se zahrát na par, ale i ten safe play může skončit katastrofou a člověk tady jednoduše může zahrát 5 nebo 6, protože prakticky celou dobu hrajeme přes OB a pokud nikde nepřekročíme OB, tak budeme muset házet znova z výhoziště. Plavám? Pojď, Plavám. pojď, Snadno. pojď. Yes. Tak to nechápu. Tak to vůbec, bylo jak se šlo. štěstím, ale jsme podle mě zaparkovaní. Určitě tournament play tohle. Takže já si to mám snažit acenout teď, jo, říkáš? Můžeš. Okay. Tohle se tady určitě nepůjdu v turnaji, ale podle mě to je nejlepší šance, jak to acenout. No, asi moc nechybělo, ale Ale si to nebude možná dlouhá, to bude taky možná. OB. Se štěstím jsem se dostal tak na 5 metrů, takže snad to půjde. Jako to se mi ještě nestalo u tady těch košů. Fakt to chytá dobře, ale tohle to jako... Tyhle koše jsou... Já teď nejsem ani rozehraný, protože Ondra mě nenechal ještě hrát, jo, takže uvidíme, jestli vůbec trefím koš. Dobrá. Yes. Pěkně. Dík. Jo. Tak jsme na MC číslo 7. Je to takový pěkný 4-pár. Nevím, co by víc bych k tomu řekl. Prostě to hodit safe a daleko. To bude asi hodně vlevo, no. To bude asi Tak. OB. Je to na tebe. Fadeaway. Yes. To by šlo? To není špatný. Dík. Pěkně. Tak Ondro, tobě je 16, takže předpokládám, že už jsi na střední. Sam. Kam chodíš na střední? Chodím do Frenštatu na průmyslovku, na IT. Na IT a baví tě to zatím? Baví mě to dost. A chtěl bys v tom pokračovat pak na vešce? Přemýšlel jsi už o tom? Jo, jako asi plánuju, že budu. Tak super. Že chybí nám nějakých 96 metrů. To by mělo být jednoduchý. Začneš? Můžu. Měl by to být jednoduchý hyzer, tak snad to nepokazím. Celkem mokro. Vypadá dobře. No, dobře. Do koše? No, Hezky. to je dobrá. Zase se to mám snažit dát do Jo. koše, jo? Takhle mě to celkem baví. Ondra to hodí pod koš a já se to můžu snažit hodit do koše. Pojď tam. Pojď. Kousek. Pokus. Dík. Hodil jsem to na 2 metry, takže jednoduché birdie. Perfektní round je pořád ve hře. Teď jsme na 8, je to rovnej 3-par 100 metrů, tady není co řešit, prostě to hodit co nejrovněji, co to jde. Projdi aspoň napad. No, nic moc, ale Ale nějaký pad nějaký asi pad bude, no. Ale i tak to chci hodit blíž. A vracej. Ne. To nevím. Uvidíme, To uvidíme. bude těžké tady, co? Ach, ty borůvky jsou tu dobré. No. Mega. Tak. Dobrý pokus. Pojď tam. Ne.
Jejda. Shit. Nechytá. No nic. Tak to bude těžký to dohnat No. někde. Šance na Eagle tu moc není. Tak jsme na MC číslo 9. 4-pár, takový první hod si hodit do pozice, hlavně neskončit v OB. Vypadá dobře. Pokud nic netrefí. Jo, to je přímo v tom Myslíš, že je to přímo v potoku. tom No, nebo v tom škarpě? Ve třeba, škarpě? nevím. Nic netref. Jo, to bylo lepší. To je on. Taky. Kolik myslíš, Ondro? Tak 80 třeba. 81. Dobrý tip. Dík. Jedeš první? Jeď. Dobrá. Ne, to je doprava hodně. Hodně. Mhm. To bude asi OB. No, si myslím, že ne, ale nebylo to vůbec dobré, jako. Nebudu se tím chlubit. No nic, tak já to jenom za parku. Jo, jenom. Jo, no tref. Yes, pěkně. Dík. Se opíral teďku možná, nej. Pěkné birdy. Dík. Jsem asi z toho odehrál sám, no. Jo. Dobré. Ondro, ty jsi mi říkal, že jsi za poslední rok posunul nějakých 20 metrů na backendu. Jo. Jak často trénuješ a vlastně jak jsi to dokázal, že se ti to povedlo takhle? Jako trénuju prakticky každý den, hlavně teď o prázdninách. Já jsem slyšel, že tě někde viděl na hřišti ráno i odpoledne. Jo, je to dost možné, často tak je. To je dobře. Všichni si z toho dělají srandu. Tvoje hřiště domácí je té Rekovice, že Jsou jo? to Rekovice, no. No a jak nejčastěji vypadá tvůj trénink? Tak dojdu nahoru, nějak se rozcvičím a pak většinou hážu tak jako na jedničce různé hody. Záleží, co zrovna trénuju. Jasný, no. Někde jenom patuju. A co je taková tvoje nejsilnější a nejslabší stránka? Tyjo, teď vůbec nevím. Dřív to byly forehandy, moje nejsilnější. Teď nevím, co se stalo. Dával jsem větší přednost backendům, tak se to trochu zhoršilo. To tak bývá, no. Takže teď bych řekl, že tak jako všechno je na stejně. A nejsilnější stránka asi patování, co? Asi jo. Bych, že jo? Tak super. Zatím je to super. Tak snad i teď na turnaji to půjde. Jo, to půjde. Že nebudou žádné nervy, Aha. že to bude dobrý. To bude v pohodě. Takže teoreticky perfektní kolo je pořád ve hře, když někde zahrajeme Eagle nebo ESO na nějakým tříparu. A teď jsme na MC14, je to 4par, potřebujeme hodit nějakých 115 metrů rovně z kopce a pak dalších zhruba 95 metrů do pravého úhle doleva a je to podle mě jeden z nejlepších 4parů na hřišti, mně se hodně líbí a snad tady dáme birdie. To bude, jestli to není až moc dlouhý, tak je to perfektní. No, možná trošku dlouhý. Jako dobrá line, no. Trochu to skipne ještě. Nízko. No. Drž toho. Hej, ta gepa. Co jsem trefil? A tady zase můžu trefit na ten první strom. A půjdu to Eničko. Teď už můžeš jít Něco? riskantně, jako pár už máme jistý. Tak, že by? Já nevím. A to by bylo dobré. Bylo by to dobrý, no. Nevadí. Možná? Jo, mám. Dobrá. Mám jít první? Můžeš, když už tam jsi. Je tam nějaký pad? No, jako. Něco tady je, ale není to moc hezký. Pojď. Pojď. Škoda, Škoda. hezký pád. Dík. Jako moc toho tady nebylo. Nebo spíš bylo tu všechno.
Tak jsme na MC číslo 15, je to rovný třípar. Největší nebezpečí jsou tu ty vosy, které tu jsou v tréninku, že jo, Dana? Tak, budu doufat, že já skončím bez nějakého toho a prohodím to. Ne, vůbec. Nevadí. No je to na tebe zase. Těžká jamka tohle. Flip. Ups, No. kousek. Těžká jamka. Tak ten první had se ani jednomu z nás moc nepovedl, ale toto je úplně ideální na jump pod rolem. Jsem si to povedl. To se mi líbí. Takováhle kreativita. Padej. No, Okay. to půjde. Zkusím to normálním patrem, s kterým patuju. No, někde to tam Vypadalo bude. taky dobře. Tak jump pod rolem se mi celkem povedl, skončil jsem na asi 4 metrech. Žádný problém. Ondro, ty vlastně nemáš žádného sponzora, jsi akorát v týmu Pro Disc Golf. Kdyby jsi mohl vybrat, tak ke komu bys nejradši šel? Teď asi bych musel říct Inovu, i když je to jakože hodně na stejnost Discmany, Jasný. protože je to nejvíce hážu, ale úplně cokoliv. Vlastně rád hážu všechny značky, takže Jasný, jasný. A jaký ještě značky máš v bagu? no MVP a Discraft, OK. takže takové, Tak budu držet palce, snad se ti někdo ozve. snad jo. Zborovky jsou dobré, ale není to moc praktické. Ale doufám, že mě to nějak neovlivní. Ukaž ruce, kdo je má víc. No teď už je mám. Jo, ty je máš Trochu, štěstí, no. trochu Já mám no. jako trošku chtělový, ale stálo to za to. Takže před 18 nás čeká ta klasická hra, kterou jsem dělal zatím s každým hostem. Jde o to, že řeknu nějaký slovo nebo nějaký slovní spojení a Ondra musí říct jedno slovo, který ho první napadne a nesmí nad tím vůbec přemýšlet. Musí to říct co nejrychleji. Toho jsem se bál nejvíc, no. Jsi připravený? To nevím, nemůžu říct. Ne, Bojím se, jak to dopadne. Nemusí Nevím, se co bát. se pro mě připravil vůbec. to bude v pohodě. Tak jdeme Tak na jdem to. na to. Tak jedem. Finsko. Super. Nejhorší hřiště. Bocheta. Škola. Super. Největší soupeř. Dál. Jídlo. Kebab. Oblíbený film. Nemám. Sport, když ne disc golf. Běhání. Jump paty z 11 metrů. Ne. Nejoblíbenější hřiště. Budišov. Hráčka, které bys chtěl nosit back. To nevím. V pohodě. Dobře, dobře. To by bylo hrozné. Nevadí, v pohodě. Nevím, jestli máme ještě šanci na perfektní kolo, myslím si, že ne, i když acenem. Tahle jamka má 140 metrů z kopce, OB vlevo i vpravo. Výhoziště je docela krátký, takže je tam docela problém dohodit. Určitě na nějaký pad se dostaneme. Co? Už fejduj. Víc fejduj. No, to je OB. Kuba to hodil do OB, tak snad mám šanci to dostat pod koš. Ale to vypadá hodně dobře. Hezky. Nějaká Ale- C2 asi bude. Jo, ta mezera, kterou to proletěla, je teda hodně zajímavá. Tam není ani ta mezera. Hezky, hezky. Dobrá. Nějakých asi 13-12 metrů, kruhy to nejsou zatím. Tak snad to dám. Jo, dobrý pokus, jo. Škoda. Tak Pojď na to. já dám ten jump pad, který se Ondrovi nelíbí moc. Ale funguje. Ale funguje. Dík. Tak kolik to je? Myslím, že -6. Nechci kecat, ale vy to samozřejmě uvidíte v grafice. A myslím si, že jako -6 na tomhle hřišti je i tak dobrý, že to perfektní kolo je tady prakticky nereálný na těch jamkách, co jsme si vybrali. Přesně tak. A Ondro, já ti moc děkuju, že Taky jsi ke mně děkuju. přidal. A Bylo to budu ti super. držet palce na tenhle týden.
Dík. Taky poprosím všechny, ať nám fandějí tehle týden. Sledujte skóre na PDJ Live a pak určitě bude ještě nějaký záznam na MDG Media a s tím se s váma loučíme, děkujeme za shlédnutí, dejte mi odběr a uvidíme se zase příště. Čau. Čau.